Tak. No, si kde už na kučárek, ale. Tady jsme v 60. letech, když jsme jezdili na vodu, tady jsme spávali. Ano. A musíš pojít, jaký si Pozor, zase... počkej. Taťka spal tady, Tady bez tady, toho. Takhle. tady, Tady. tady všude spal taťka. Počkej, dej mi to. Tady všude jsme spali. Kerhartice, Splav. Honzo, natoč, jak mu to stojí. Kde, komu, ukažte. To by se dalo zneužít. Toto. A tady se nebude nic zneužívat, jedem. Tak kluci, vzpomínejte, přece tam nebudu na prázdno to točit. Juro! Počkej!